Na letošním vánočním koncertě v kostele svatého Vavřince vystoupila populární zpěvačka-kytaristka Lenka Filipová. Zájem o koncert byl veliký, dlouho dopředu již bylo vyprodáno. Díky přidaným židlím a koordinaci z balkonu se pořadatelům podařilo všechny diváky usadit a vystoupení mohlo začít. Ten kratičký sen se mi kráno až zde, před probuzením a já spát chtěla den, zamilovaná a pozemský čas v ten moment ztratil svůj krok, ten okamžik trvá celý svět zelený rok. Já byla jiná, tak náhle jiná, zamilovaná. Jste zpěvačka, kytaristka, šanzonérka, textařka, skladatelka. Co je vám nejbližší? Já myslím, že ten komplex všeho je Lenka Filipová. Jako nemůžu nic vyjmout, nejde to. Zpíváte v jazyce Keltů, zpíváte francouzsky. Jak to všechno zvládáte? Mě to nedělá moc potíže. Umím dvěma mluvit, anglicky, francouzsky, a tak jako ty ostatní, třeba jima nemluvím, ale nedělá mi potíže se naučit texty. Jak se vůbec stíháte v záplavě koncertů připravovat na Vánoce? Tak já myslím, že to má každý v téhle branži, že nejvíce práce je vždycky kolem Vánoc, protože prostě se hraje, zpívá, muzika je žádaná, protože Vánoce jsou vysoce emoční a já se to nikdy nesnažím nějak tak jako moc se předávkovávat, takže myslím, že letos to bylo snad nejlepší, co jsem si kdy, protože dnešním koncertem končím a už mám krásně čas dělat dcerou, vařit zeleninu, dělat salát a prostě připravovat se na Vánoce. No. Ta kytara není jenom nástroj doprovodný, ale samozřejmě dovede být velmi zdatnou solistkou. Tak teď bych vám chtěla zahrát se svým kolegou skladbu, která je od současného skladatele, jmenuje se Milan Tesař a jeho skladba je takovým dialogem mezi pianem a kytarou. Měla jste už předpoklady o dětství, že budete zpěvačkou? Víte co, já jsem začala hrát na kytaru, protože na ní oba dva amatérsky hráli moje rodiče, moc se mi to líbilo. A jinak jsem zpívala s kytarou vždycky a tak nějak jsem se blížila tomu, že by mě muzika mohla být blízká. Pak to nějak vykrystalizovalo na hudební škole, ano, že budu studovat kytaru a k tomu jsem zpívala úplně přirozeně. Mně to vlastně nikdy nenapadlo, že o něčím jiném. Po koncertě ještě následovala autogramiáda a společné fotografování. Přeju všem zdraví a dobrou pohodu, pozitivní myšlení. Není to fráze, vím, o čem mluvím, a krásný start do nového roku.